Jaderné zbraně jsou dost možná nejvíce odstrašujícím vynálezem v dějinách lidstva. Tento vynález svoji sílu naplno ukázal během druhé světové války v Hirošimě a Nagasaki. Přes ohromné utrpení, které jaderná válka může přinést, se objevují teorie, které říkají, že jaderné zbraně jsou vlastně dobrým vynálezem pro odvrácení další světové války. Podle těchto teorií si státníci uvědomí, jaké konsekvence využití jaderných zbraní představuje. A takto pomyslné červené tlačítko nikdy nezmáčkli. Tedy zatím. V tomto videu si představíme nukleární závod mezi Sověty a Spojenými státy. Představíme si, jak obě velmoce získaly své jaderné zbraně a proč je vlastně mají. Povíme si o jejich testování. A proč dnes už testy nikdo nedělá. Tedy skoro nikdo. Krátce si povíme i o tom, které další státy jaderné zbraně vlastní. Jaké by byly globální důsledky, kdyby získali jadernou zbraň další země? Co by to pro nás znamenalo? Tyto historické i současné otázky se pokusíme zodpovědět. Standardní upozornění. Vyhýbáme se explicitním výrazům, aby jsme si zachovali spoplatnění zde na YouTube. Takže nás omluvte za příliš jemné výrazy, nebo například hláskování slov, které by se inzerentům nemuseli líbit. Tolik k upozornění a teď již vzůru k dnešnímu tématu. V současnosti se na světě nachází až neuvěřitelných 12,5 tisíce jaderných hlavic. Samozřejmě se nepočítá s tím, že všechny jsou funkční, ale i přesto je to počet, který by dokázal zničit svět tak, jako známe. A ne jen jednou. Toto číslo je ohromné, ale představte si, že v dobách studené války jich bylo ve světovém systému až 60 tisíc. Nepředstavitelná čísla. Motivací pro vývoj jaderné zbraně byla samozřejmě druhá světová válka. Píše se rok 1939 a nacistické Německo zahajuje druhou světovou válku. Rakouský malíř, tedy muž s knírkem vedoucí Německo, v té době už dal rozkaz k vyvinutí nové superzbraně, takzvané Wunderwaffe. Touto zbraní měla být jaderná bomba. Němečtí vědci byli v té době určitě jedni z nejschopnějších na světě. A po objevení jaderného štěpení v roce 1938 se projekt pustil naplno. V zápětí se o tomto projektu dozvídají i Američané. Jeden z největších mozků dějin, Albert Einstein, v té době napsal dopis americkému prezidentovi, Franklinu Rooseveltovi. Einstein v dopise psal o tom, že díky jaderné energii lze vytvořit superzbraň nepředstavitelných rozměrů a že nacistické Německo se tuto zbraň pokouší vyvinout. Roosevelt neváhal a na popud Einsteina vydal pokyny k americkému výzkumu. Americký projekt postupoval velmi pomalu. Bod zlomu nastal po 7. prosinci roku 1941. Tohle je datum slavného útoku na Pearl Harbor. Spojené státy po něm vstoupily do druhé světové války a najednou se USA ocitly v konfliktu s nacistickým Německem. Roosevelt dal rozkaz, aby USA získaly jadernou superzbraň dříve než Německo. V roce 1942 vznikl projekt s krycím názvem Manhattan. Spojené státy vsadily na kartu, že je projekt jaderné zbraně opravdu reálný a tak pro něj uvolnili velkou část rozpočtu. To byl velký krok, protože vyvinutí jaderné zbraně je opravdu drahá sranda a lidé, co stáli za projektem Manhattan, si museli obhájit, že tato investice má smysl. Projekt Manhattan byl dán pod vojenské velení generála Leslieho Groovese. Ten měl za úkol po celých Spojených státech naverbovat ty nejschopnější vědce, aby se projektu účastnili. Nejznámější z nich byl samozřejmě Robert Oppenheimer. Jeho jméno je dnes notoricky známo a mimochodem film o jeho osobnosti z roku 2023 je opravdu povedený a my ho doporučujeme. Oppenheimer se stal ředitelem výzkumného centra v Los Alamos, hlavním centrem ze sítě výzkumných stanic. Projekt Manhattan byl opravdu obří. V jeden moment zaměstnával až 130 tisíc lidí. Nepřímo bylo do projektu zapojeno až 500 000 lidí. Odhady říkají, že projekt nepřímo zaměstnával až 1% americké pracovní síly. To jasně ukazuje váhu, kterou mu Američané dávali. Oppenheimer byl jedním z největších fyziků své doby a díky němu projekt postupoval dobře. Albert Einstein, pravděpodobně ten největší vědec své doby, se projektu přímo neúčastnil. Vůle nebyla ani z jedné strany. On sám měl k projektu výhrady, kvůli své pacifické povaze. Vojenské velení projektu ho taky nechtělo. Nevěřili mu právě kvůli jeho pacifické povaze, místu narození a také panovaly obavy z toho, že je Einstein komunista, i když on sám to odmítal. Jedna věc je válčit s nacistickým Německem a mít za spojence Stalina, ale velení armády si moc dobře uvědomovalo, že po válce by mohl nastat geopolitický obrat a hlavním nepřítelem bude komunistický Sovětský svaz. Výzkumníci v Los Alamos i v rámci celého projektu byli neustále pod drobnohledem tajných služeb. To se ostatně týkalo i Oppenheimera, kterému nepomáhalo, že jeho milenka byla opravdu komunistkou. Spojené státy se za každou cenu snažily, aby se informace z projektu Manhattan nedostaly do nacistického Německa.
nebo Sovětského svazu. Spoiler alert! Někteří lidé v Los Alamos byli opravdu sovětští špioni a Stalin tak o projektu pravděpodobně věděl už v průběhu války. Ale nepředbíhejme, hlavní hrozbou je teď Německo. Jeho projekt Uranverein byl chudým bratrancem projektu Manhattan. Německý projekt byl spíše decentralizovaným a výrazně podfinancovaným výzkumem. Zatímco Spojené státy na výzkum vyčlenili finance v řádech miliard, tak Německo vyčlenilo částku v řádech milionů dolarů. Ke konci války pak Německu nevyhnutelně docházely zdroje a projekt selhal. Německý vůdce mu přestal věřit, jelikož vědci neprokázali velký pokrok. Němcům nepomohl ani fakt, že režim ze země vyhnal většinu židovských fyziků. Bez jejich expertíz se projekt prostě neobešel. V souvislosti s druhou světovou válkou je často nadhazována otázka. Co by se stalo, kdyby Německo dokázalo vyvinout atomovou zbraň ještě před koncem války? Realita je ale taková, že Německo nikdy k vyvinutí jaderné zbraně nebylo ani blízko. To Američané postupovali mnohem rychleji, ale paradoxně první test provedli až po německé kapitulaci. 16. července roku 1945 byla při testu Trinity odpálena první jaderná bomba v dějinách lidstva. V rámci projektu Manhattan probíhala debata, jestli má být palivo pro jadernou bombu z izotopu plutonia nebo uranu. Nakonec vznikly oba druhy. Uranová puma Little Boy a plutoniová bomba Fat Man. Z obrázku jistě poznáte, proč tyto originální názvy Američané vybrali. Dnes se vyrábí jaderné bomby obou druhů. Záleží na taktických cílech jejich využití. Uranové bomby si dělají obecně z paliva uranu 235 nebo 238. Uranové bomby jsou na výrobu méně náročnější než bomby plutoniové. Jsou také menší, což zjednodušuje jejich transport a následné použití. Jsou ideálními bombami do balistických raket. Naproti tomu plutoniové bomby jsou ohromné. Jejich transport i výroba je komplikovanější, ale za to mají větší ničivou sílu při explozi. Takže kdyby vám nestačilo, že výbuchem zničíte velkoměsto a chtěli byste jí velkou show na předměstích a v sousedních vesnicích, tak plutoniové bomby jsou právě pro vás. Zpět do historie. Američané mají po úspěšném testu bomby a přemýšlí, jestli je použít nebo ne. Německo již dávno kapitulovalo a Američané stále bojovali s císařským Japonskem. Americká armáda se pomalu připravovala na invazi na japonské ostrovy, aby císaře donutila ke kapitulaci. Jako přípravu na tuto invazi se Američané rozhodli dobýt ostrov Okinawa, který se nachází mimo hlavní souostroví, a čekalo je peklo. Na maličkém ostrově v řádu několika měsíců zahynulo přes 12,5 tisíce. Japonci bojovali místy fanaticky a do posledního muže. Spousta vojáků radši obětovala svůj život, než aby se vzdala. Velení americké armády se zaleklo a obávalo se, že invaze na hlavní ostrovy bude ohromné krveprolití. Některé odhady hovořily až o milionu zahynulých amerických vojáků. Z tohoto důvodu velení armády začalo tlačit na prezidenta Trumana, ať využije nové zázračné zbraně a donutí tím Japonsko ke kapitulaci. Také se objevovaly hlasy, že Spojené státy by tímto úderem mohly zastrašit Sovětský svaz. Mnoho lidí si myslelo, že po druhé světové válce nastane válka proti Sovětům o západní Evropu. Američané by prokázáním schopnosti jaderných zbraní ukázali svoji dominanci. Na konci druhé světové války se konala konference v Potsdamu mezi státníky vítězných mocností. Truman považoval za správné, že o nové zbraní řekne svým tehdejším spojencům ze Sovětského svazu. Údajně během jednání Truman přistoupil ke Stalinovi a bez překladatele mu oznámil, že Spojené státy mají novou zbraň, neobvyklé ničivé síly. Stalin prý nebyl překvapený a jen konstatoval, že by bylo dobré, kdyby USA našli vhodné využití této zbraně proti Japoncům. Stalin o projektu samozřejmě všechno věděl, díky svým špionům. Postupem bylo dohodnuto ultimátum. Japonci to odmítli přijmout a tak Truman nařídil schození jaderných bomb. Než budeme pokračovat, tak bychom vás chtěli požádat o like, odběr či komentář. Vše nám to pomůže v dalším rozvoji a aby se video dostalo k více lidem. Kdybyste nás chtěli finančně podpořit, tak je tu možnost super díku. Zde přímo na YouTube. A nebo pravidelně menší částkou skrze službu HeroHero. Odkaz v popisku videa. Teď již nebudeme rušit a můžeme pokračovat. 6. srpna schodili Američané bombu Little Boy na Hirošimu. Na místě okamžitě ztratilo život až 80 000 lidí. Byla to destrukce, která překvapila i Američany. 9. srpna následovala bomba Fat Man na město Nagasaki. Okamžitě zahynulo až 60 000 obyvatel města. Desítky tisíc lidí ztratilo své životy v následujících letech na následky výbuchu. Není třeba dodávat, že většina obětí jsou civilisté. Obě města byla vybrána kvůli jejich strategické hodnotě.
Jednalo se o velká průmyslová centra. Američané se rozhodli, že by nemohli zničit historicky významné císařské město Kyoto. Nagasaki bylo původně náhradním cílem. Prvotním cílem bylo město Kokura. Kvůli velké oblačnosti se ale Američané rozhodli pro město Nagasaki. Ačkoliv si jaderné útoky reálně vyžádaly méně obětí než standardní kobercové bombardování, které Američané prováděli předtím, tak otázka jaderných zbraní v Hirošimě a Nagasaki je jednou z nejvíce opakovaných etických otázek minulého století. Měli Američané právo shodit jaderné zbraně na civilní města i za cenu toho, že ukončili válku? Lze vůbec kalkulovat s cenou lidského života? Příznivci často poukazují na fakt, že Japonsko by reálně nebojovalo do konce války a milion amerických vojáků by tak nezemřelo. Podle mnoha kritiků se Japonci stali terčem vědeckého experimentu a prosté ukázky geopolitické moci Spojených států směrem k Sovětskému svazu. Názor si samozřejmě můžete udělat sami. Každopádně Sovětský svaz o projektu Manhattan samozřejmě věděl a měl také svůj vlastní výzkum. Sovětští vědci diskutovali možnosti jaderné bomby již v 30. letech. Mezi lety 1942 a 43 byl program plně realizován. Politickým ředitelem byl nechvalně známý Lavrentij Beria a technickým ředitelem byl fyzik Igor Kurčatov. Stejně jako u Roosevelta byl Stalin varován prominentním vědcem o možnosti jaderného výzkumu. Georgi Fjodorov si všiml, že němečtí i američtí vědci přestali publikovat akademické texty v oblasti jaderné energie. Signál to byl jasný a Stalin ho vyslyšel. Ze začátku si sovětské vedení nejspíše neuvědomovalo, kolik prostředků je na vytvoření jaderné bomby třeba. Nebo prostě během války s Německem neměli motivaci tyto prostředky poskytnout. Kurčatovův tým měl jen pár desítek lidí a opět zlomek financí v porovnání s Američany. Stalin začal dávat projektu větší váhu poté, co se dozvěděl o tom, že Američané svoji bombu již zkonstruovali. A Stalin si uvědomoval budoucí rozdělení sil ve světové politice. A nemít údajnou zázračnou zbraň by byla jasná nevýhoda. Sověti měli výhodu v tom, že měli v Los Alamos své špiony, takže tušili, co Američané dělají. Nejznámějšími špiony byli samozřejmě manželé Rosenbergovi a také Klaus Fuchs. Informace, které špioni Sovětům předávali, byly samozřejmě důležité, ale ve společnosti je rozšířený mýtus, že informace, které předali, byly natolik zásadní, že by bez nich Sovětský svaz svůj jaderný projekt nedokončil. Pravda je ale jinde. Informace byly často strohé a Spojené státy dokázaly do špehů brzo pochytat. Vyvinutí jaderné bomby nebyla žádná černá magie, byl to nesmírně složitý vědecký úkol. Ale s pokrokem lidstva bylo vlastně otázkou, kolik zdrojů Sověti do projektu dají a tím pádem, jak rychle jadernou bombu sami vyvinou, než jestli ji vůbec vyvinou. Podle některých odhadů urychlila špionáž sovětský vývoj o půl až dva roky. V roce 1949 měl Kurčatovův tým hotovo. 29. srpna někde v Kazachstánu byl proveden historicky první jaderný test v dějinách Sovětského svazu, který skončil ohromným úspěchem. U odpalu byl přítomen i politický vedoucí projektu, Lavrentij Beria. Beria byl znám jako nástroj stalinských čistek, který neměl s nikým slitování. Kdyby pokus o odpal selhal, tak je otázkou, jak by dopadl Kurčatov a spol. To je aspoň work-life balance, doslova. Vedoucí projektu měli oprávněný strach, že by mohli být zastřeleni, kdyby výbuch nevyšel. Když výbuch vyšel podle představ, tak byli všichni extrémně nadšení, včetně Berry. Ten se samozřejmě ujistil agenta, který byl přímo v Los Alamos, že výbuch vypadal jako u Američanů. Členové Kurčatovova týmu se stali hrdiny Sovětského svazu a jejich vlast se stala druhou jadernou velmocí. Nadcházející studená válka dostala nový ráz. Obě velmoci se začaly předhánět v jaderných testech, cílem vyvinout co nejničivější jadernou zbraň. V roce 1954 Kurčatovův tým vymyslel něco děsivého. Bombu AN-602, přezdívkou Ivan, nebo Váně. Na západě ji známe jako car bombu. Vzpomínáte, jak jsme ukázali rozdíl mezi uranovou a termonukleární vodíkovou bombou? Bomba car je perfektní ukázka vodíkové bomby. Její výbuch byl tak ohromný, že se odhaduje, že byla 2 až 3 tisíckrát silnější než americká bomba v Hirošimě. Ne, to nebyl přeřek. Opravdu 2 až 3 tisíckrát. Dovedete si představit takový výbuch? My ne. Známý hřibový oblak, který doprovází výbuch jaderné bomby, dosáhl výšky až 67 kilometrů. Výbuch byl i mnohem větší než největší americký test bomby Bravo, kterou ve stejném roce Američané odpálili na Marshallových ostrovech. Kdybyste si chtěli udělat představu o síle takové zbraně, tak v popisku videa jsme vám dali odkaz na webovou aplikaci, kde si můžete vyzkoušet, jak by vypadal takový výbuch ve vaší rodné vesnici. Jaderné testy se staly extrémními. V
červenci roku 1962 Američané dokonce odpálili jadernou bombu ve vesmíru. Vědci už v rámci menších pokusů zjistili, že jaderná bomba se odpálí ve vzduchoprázdném vesmíru. Starfish Prime byla ohromná vodíková bomba, zatímco na Zemi největší destrukci při explozi vytvoří žár a drtivá tlaková vlna. Tak škody ve vesmíru vytvořila velká elektromagnetická vlna, která na Zemi není kvůli atmosféře nebezpečná. Ve vesmíru velká elektromagnetická vlna dokázala vyřadit z provozu několik satelitů, i když to původně Američané neplánovali. Výzkumníky elektromagnetická vlna prostě překvapila. Byly zničeny sovětské, americké i britské družice. Američané za celou studenou válku provedli přes 1000 jaderných testů, Sověti něco přes 700. Tyto testy měly velké environmentální a sociální dopady. Radiace z jaderných testů přivodila mnoha lidem na Marshallových ostrovech zdravotní komplikace způsobené ozářením. Z testů bylo zřejmé, že obě velmoci mají k dispozici funkční a ničivé jaderné zbraně. Mezi 50. a 60. lety se v amerických akademických kruzích začala rozvíjet diplomatická teorie takzvaného jaderného odstrašení. Jedním z přispěvatelů do diskuze byl mimochodem i Henry Kissinger, bývalý ministr zahraničí Spojených států. Výzkumníci si začali uvědomovat, že jaderná zbraň je takový strašák, že ho lze využít k diplomatickému nátlaku a protlačování svých zájmů. Myšlenka, že druhá strana má zbraň, která je schopna nás kompletně anihilovat, je prostě moc silné kafe. A tak moje strana ze svého zájmu radši ustoupí. Říká se tomu hra na zbabělce. V praxi si to můžeme ukázat na dvou klucích, co se proti sobě rozjíždí plnou rychlostí v autě. Prohraje ten, co se lekne a jako první strhne volant, aby si zachránil život. Vítěz je ten, co zachová pevné nervy a pojede furt rovně. V mezinárodní politice je to ten, co obhájí své zájmy. Komplikace nastává, když neustoupí nikdo. To do sebe obě auta narazí a oba kluci následky konfliktu již nemusí řešit. V jaderném světě by takový střet mohl znamenat jadernou anihilaci celého světa. Nic moc vyhlídka. Lidstvo k němu opravdu jednou blízko bylo. Je to už známá kubánská krize z října roku 1962. Sověti pod vedením Nikity Chruščova se rozhodli, že instalují své jaderné zbraně na území Kastrovy komunistické Kuby. Touto instalací raket by mohla zasáhnout v podstatě jakékoliv větší město ve Spojených státech. Byla to sovětská reakce na americké umístění jaderných zbraní v Turecku, které by zase mohly zasáhnout srdce Sovětského svazu. Američané pod vedením Johna F. Kennedyho zahajují námořní blokádu. Někteří poradci dokonce žádají rychlou invazi a odstranění odpališť. Tohle je hra na zbabělce v praxi. Oba státy se pomalu řítí do jaderné války. Bylo jen otázkou, jestli někdo strhne volant, nebo oba státy do sebe narazí a vypukne válka. Naštěstí se tehdy Kennedy se sovětským vyslancem ve Washingtonu Anatoly Dobrynivem domluví na kompromisu. Američané stáhnou jaderné bomby z Itálie a Turecka a zároveň garantují nezávislost Kuby. Sověti zase stáhnou své rakety z ostrova. Klid a vůle ke kompromisu těchto a dalších zúčastněných nás ochránila před světovou válkou. Nezapomínejme, že Československo bylo součástí Varšavské smlouvy a tak bychom se války velmocí přímo účastnili. V reakci na tuto krizi se velmoce postupně domluvili na dohodě o nešíření jaderných zbraní. Zbraně si mohly nechat jen státy, které již měly. Indie, Pákistán a Izrael tehdy smlouvu nepodepsali a jaderné zbraně tak nakonec také získali. Severní Korea později vypověděla smlouvu. Také byly podepsány dohody, které zabraňovaly šílenému testování gigantických jaderných bomb či jejich odpalování ve vesmíru. Dnes je podle pravidel možné testovat jaderné zbraně jen pod zemí, což snižuje jejich environmentální dopady. Dnes na světě jadernou zbraní disponují tyto státy. V roce 1952 získali jadernou zbraň Britové. Na popud Charlese de Gaulle, který nechtěl zůstat pozadu, vyvinuli v roce 1960 jadernou zbraní Francouzi. Následovat bude Čína, Indie a Pákistán, který získal jadernou zbraň pravděpodobně z Číny. Je pak také veřejným tajemstvím, že tuto zbraň získal i Izrael, který to oficiálně popírá. Ve 21. století se jadernou silou stala i Severní Korea. To byla pro USA tvrdá rána, jelikož to Američanům zužuje možnosti, jak proti Kim Jong-unovi postupovat. Vrásky jim také dělá Irán, který už se dlouhou dobu věnuje vývoji své jaderné zbraně. Čelí kvůli tomu mezinárodním sankcím. V roce 2015 byla podepsána jaderná dohoda s Iránem, která měla zabránit tomu, aby Irán jadernou zbraň získal. Ovšem Irán tuhle dohodu otevřeně nedodržoval. A v roce 2018 Donald Trump stáhl americký podpis této dohody. Podle mnohých pozorovatelů je jen otázkou, kdy Irán jadernou zbraň získá, což určitě promění síly na Blízkém východě. Světové mocnosti si obecně nepřejí, aby nové státy získávaly jaderné zbraně.
Za prvé, čím více zemí má jaderné zbraně, tak tím více. To podkopává velmocenský význam těchto států. Za druhé, to dělá svět více nebezpečný. Jaderná válka mezi jakýmikoliv státy by stála životy mnoha lidí. V případě souboje USA s Čínou nebo Ruskem doslova miliony. Světové klima by pak bylo nesmírně poškozeno. Jaderná válka by pravděpodobně nezničila planetu Zemi, protože by se nejspíše nestalo, že by všechny státy světa odpálily celé své zásoby. K tomu není důvod. Na světě je údajně přes 12 000 jaderných hlavic, ale vzhledem k jejich destrukčnímu potenciálu je objektivně zbytečné je všechny použít. Nejvíce jich mají, vzhledem k odkazu studené války, Rusko a Spojené státy. Rusko jich má údajně kolem 5800, teda nevíme, kolik jich je použitelných. Ale i kdyby jen pětina, tak to stejně pošle celý svět do kytek. Spojené státy jich mají také lehce přes 5000. Třetí je Čína, ta jich má jen kolem 400. V případě války mezi Západem a Ruskem je tedy nepravděpodobné, že by obě strany po sobě hodily 5000 nukleárních hlavic. Podle některých teorií jsou jaderné zbraně dokonce prospěšné. Podívejme se na dlouhodobý spor mezi Indií a Pákistánem. Oba státy se nenávidí a mají několik protichůdných zájmů. Zvláště spor o území Kašmíru. Indie má přes 1 000 000 lidí a Pákistán něco přes 200 milionů. To jsou ohromná čísla a ohromný počet potenciálních obětí. Podle některých jsou jaderné arzenály jediným důvodem, proč mezi nimi nevypuklo několik větších válek. Strach z nukleárního armagedonu mezi oběma státy je prostě moc velký. Jaký je váš názor? Jsou v tomto ohledu jaderné zbraně zárukou míru? Nebo strach z nukleární války je stále ohromný a tak by se měly státy domluvit na zmenšování svých jaderných arzenálů? Jaký je váš názor na použití jaderných bomb v Hirošimě a Nagasaki? Má podle vás Írán právo na zisk jaderné zbraně? Jaderné zbraně jsou velice kontroverzní stránkou tohoto světa. Budeme rádi za vaše odpovědi. Děkujeme vám za zhlédnutí našeho videa. Rádi bychom vás požádali o like, odběr a nejlépe i komentář. Vše nám to moc pomůže dále rozvíjet náš kanál. Kdybyste nás chtěli podpořit i finančně, tak je zde možnost super díku. Popřípadě nás menší částkou můžete podpořit skrze HeroHero. Odkaz v popisku videa. Ještě jednou vám děkujeme za pozornost a budeme se na vás těšit u dalšího videa. Tak zatím.